Dobrý den, zdravím vás z Myslova s panem kolegou Pípalem. Tady pro ty, třeba pro Moraváky, je to blízko Cerekve, jsme tady... Pelřimovsko, dobře, takže aby jsme se zorientovali a jsme tu v Bramborách. A já jsem tu rád, že málo kdy se dostanu do Brambor. Je to vlastně zasakovací drážka. Zasakovací drážka, umožňuje to, je to i vidět, že tady je prostě vlhček, co? Jo. V té drážce, takže by se tam ta voda měla kondenzovat. A funguje to? No, funguje. Je to lepší. Je to lepší. Když ta voda padne, tak je to lepší. Takže když je to lepší, tak to funguje. Dobře. A druhý moment je ten, že vy nás používáte naše přípravky a brambory jsou plodina, která vlastně patří mezi nejlíp reagující na stimulaci. A vy tady to máte nějakým z konkrétního důvodu tentokrát, že je to i, řekněme, na eliminaci herbicidního stresu. A sem šlo co za herbicid? Tady byl premergentně 0,7 Senkoru likvidu s 0,2 komandem, což už jakoby ten kibic, ta odrůda kibic, ten metribuzin ráda nemá. Jasně. A teď, když vylez, tak je to ještě dočištěný 0,2 litru Senkoru likvidu. Jo. Takže ještě malinka to jsme mu dali ťavku. Ale v podstatě, pokud sem půjde full hum, tak my máme jako zkušenosti, že ty brambory, jak mají tu hlízu jako zásobní orgán, to funguje jako nárazník a tam vlastně ta schopnost vyrovnat se s takovýmhle stresem, na rozdíl od jiných plodin, je opravdu veliká. Tak no, já si myslím teda ještě mimo to, po tom herbicidu tady byl aplikovaný Lovokan 140 litrů, nějakých 200 kilo, pak ty deště, takže tam je rychlej nitrátový dusík plus ten vápník, myslím si, že ho to taky stavuje. To určitě hraje roli taky. A teď by sem teda měl jít ten full hum s nějakým amisanem roztok a ještě nějaký listový hlajivo. No jinak tohle je optimální vlastně fáze pro aplikaci full humu. V tomto okamžiku se zvětší objem kořenové soustavy a mírně se prodlouží růst stolonu. To znamená, že se zvyšuje počet hlíz na rostlině, což když by se nechala střední a nižší úroveň výživy, tak je to výhodný pro pěstitele sadby, a když se přisype do výživy, tak se potom i přirozeně zase ta velikost hlíz se zvětší, protože tam jsou to spojené nádoby, a když se to slušně dokrmí, tak potom vlastně celkový výnos se zvyšuje nejenom počtem hlíz, ale i potom díky té výživě i standardní velikosti, poměrně vyrovnanou. Jestli ještě můžu říct, tady ten kibic, ten nasazuje jakoby míň brambor, 8 do 10. To dělá dřív Impala, že jo? Takže ten full hum tady právě sedí, jo. Že tady bude o nějaký brambor víc. Jasně, rozumím. No a potom jinak, abych to teda, co se týká našich přípravků, úplně dokončil. Na počátku kvetení velice dobře brambory reagují na půl litru Clean Stormu, zvlášť v přísuškových oblastech, co máme vyzkoušený. Opravdu ty porosty udržují výkon té listové hmoty. Ono se tam indukuje i tvorba prolinu, to znamená paměťové látky na sucho, takže ty brambory potom v těch stresových momentech přes léto se chovají úplně normálně. Skoro jako kdyby z půlky bylo jaro. No, tak my pak používáme buď ten 3Dčko nebo ten Clean Storm. Jasně. Třeba 2x0,25. Jo. Dobrý. Takže zdravíme z Vysočiny. Jsme v Myslově a jsme tady s panem kolegou Pípalem. Je to množení jarní pšenice a je to ocel genu Registana. A výsevek tu byl kolik? Něco málo po 4 miliony. 4 miliony. To znamená, že teď jsme tady někde na nějakých, řekněme, 650 až na 750 stéblech. Možná spíš těch 700, že tady určitě bude. Je tady krásná kořenová soustava. Musím teda říct, že jako je vidět, že
tak velký sucho vás tady asi netrápilo? No, bylo tady taky sucho, ale je to mořený vybránci, myslím si, že vybránc Gold od Syngenty, že to mořidlo je taky jako na to hraje roli. Jo, to může. Ale prostě ta pšenice se mi zdálo, že tolik nestrádala. Bylo tady dohnojeno na 120 kg dusíku a hned to zamoklo, jo? Tak to si myslím, že hrálo velkou roli určitě, a od té doby už pak nepršelo. Jasně. No, tohle je porost, kde v podstatě máte pěkný kořeny, optimální hustotu, takže tady já bych vám jako třeba fulhu určitě nedoporučoval, to je zbytečný 3Dčko, protože nevíme, jaký bude počasí, já bych sem dal přibližně třeba 2 deci 4 litrů 3Dčka. Já vím, že to je hodně velká dávka, ale v letošním roce jako ty porosty už nejsou úplný kondici a nevíme, jak dlouhý to sucho ještě bude, takže a už to vypadá, asi tady byl nějaký fungicid? Je tady Allegro v pátek s Medaxem. Jo, takže tohle už se řeší teda. Je to to. Mělo by to být podchycené. Jasně. No, ten Medax by měl odhodit tady tyhle ty slabounky. I když vlastně, ona, jaký Medax? Je to ten Medax Max, vlastně ten Trinex a pak ten a, tam je, takže ten jako bude, menší dávka. Bude malinko schazovat, no. Takže to jo. Jinak samozřejmě, když jsme ještě u toho krácení, já jsem si s Prohexadion kalciem čistým, to byl ten původní Medax Top, tak jsem si dělal pokusy, kde jsem to srovnával s Trinexapak etylem a s C-čkem a v podstatě Prohexadion kalcium nemá antioxinový účinek, když je čistý. Hmm. A to je dneska už jenom, myslím, že Lumis? Lumis a ještě myslím, že tam jeden. Jo. Takže ten čistý Prohexadion kalcium opravdu si myslím, že má ohromnou výhodu, že se může použít vlastně po celý období toho sloupkování. Akorát dobře zkracuje, ale nespevňuje tolik jako Trinexapak etyl, tak je dobrý k němu třeba přidat půl litru bóru. To je asi jediný. Takže jsem z našich věcí 3Dčko, a aby se držela ta voda, dokud tady je. Vám tady spadlo 45 mm. 40, no, zhruba. 40 minulý mm. týden, no. Takže to si myslím, že jako vám tady napršelo zlato. No a tohle je odrůda, která si myslím, že teď tyhle ty současné podmínky by měla velice dobře dát. A vypadá pěkně. Opravdu vypadá hezky. Zvlášť teda se mi líbí ta kořenová soustava. Takže zdravíme z Vysočiny. Jsme v Máku, na Myslově pořád ještě, s panem kolegou Pípalem a za úvod bych tady chtěl říct jednu věc a potom se dostaneme k tomu porostu. V letošním roce díky zpoždění se nám začíná kumulovat ta potřeba aplikace energenů ideálně do jedné aplikace. A v podstatě toto je nějaká, jsem si tady vybral tu největší rostlinu. Až budete mít ten porost takovýto a větší, to znamená počátek prorůstání listových růžic, tak je to ideální termín na to, abyste tam dali půl litru aktivátoru s karambou a rovnou do toho dali ještě půl litru stimulu, který jsme dřív dávali pozdějc, a třeba i zinek. Celou tu aplikaci najednou. Protože v letošním roce ty porosty budou potřebovat pořádný impuls, který jim vyřeší kořeny, práci s dusíkem, suchem a hlavně větvení té kombinace toho aktivátoru a té karamby. To je asi k tomu, k té optimální fázi, takže až průměrný stav, ne ty největší rostliny, až průměrný stav porostu by byl někde takový to, tak to je začátek, kdy je vhodné už aplikovat a pracovat na podpoře hustoty, protože letos v těch řídkých porostech bude mít ohromný smysl zvednout počet květů na rostlině, protože ceny, jak to vypadá, se budou pohybovat někde mezi 60 až 80 korunama za kilo, takže to bude velice zajímavý. No a teďko já tady přestanu s monologem a poprosím vás, jestli byste tady jenom vysvětlil to, co vidíme, že tady stojíme v řidině a za náma u lesa je krásný, hustý porost máku. Tak tady jsme jenom chtěli kouknout, jak je efekt toho lesa, kdy vlastně ten kryt, odpoledne se neslítí sluníčko, co to udělá, ten porost je tam zapojený a
kdyby nám tu počasí trochu přálo, tak takhle ty máky mohly vypadat všude. To znamená, že jak vám tady napršelo, tak tady v tom suchu se udělala krusta a tam, kde bylo vlhčejíc, tak to krásně prorostlo, ty rostlinky. Jednak byla to kombinace té krustičky a asi fakt těch vysokých teplot, kde jsem pražilo to sluníčko a ty máky se hodně nacházely za skvít. Jo. Černý lístky prostě pod povrchem a... Takže on to byl i úpal takovej. Něco úžek, no. Úžek, úpal. No, ono když je horko, tak už je potom asi jedno, co to je. Dobře, takže budeme držet palce, ať se dostanete na slušný výkon, protože letos to vypadá, že i půl tuny bude asi... Tak my nám zbylo z 50 hektarů, nebo se 60 nějakých 6-7, takže to bude mít tak doma do buchy. Doma do buchy. Dobře, no. Pro lidi. Ale cena vás bude zajímat přesto. Nějak mě nebude drásat. Dobře.